Tak, teď vám jdu ukázat slejvárnu. Musela jsem si jít poradit, jak natočit. Tak, tady jsme takzvaná velká jaderna, to je zrovna moje dílna. Teď jsou tady vytlučené formy. Nevím, jestli to uvidíte. Ahoj. Ahoj. Tak, tamhle jsou kluci od pecí. Tím říkám, že jsou kovbojové, pece jsou teprve teďko nažhavený. Tak, tady jsou vlastně kotle, do kterých se to potom všechno strká. Jdeme dál. Zkusím nahoru, jestli uvidí se jeřáby. Ty jsou různý teda, v různých vejškách. Ale nevím, jestli jdou vidět, protože já ji tady v té chvíli jako momentálně nevidím. Tak. Tak, tady jsou formy, do kterých se potom budou dávat odlitky jader. To se potom zalejvá právě žhavem. Tak, tady je takzvaná sypačka, do toho se sype grafit a to se potom dává na formu, ještě vám ukážu grafit. No, on je to grafit, rašelina, nějaká kyselina a líh. Když říkám středově, tak středově. Je 3:45 ráno, tak jsem toho využila. Se brodím pískem. No a tadyhle je masakr, tady je potom vysejpaná rašelina těch forem. Tak, tady je takzvaná malá jaderna před náma, ale tam nepůjdem. A tadyhle je střední dílna. Tady je pěkný bordel. Tak. Zbytek budu ukazovat z jeřábu. Tak zatím. Tak a tadyhle je moje dílna, kde se vyrábí tyhle ty jádra, co jsou na plotnách. Sušáky. Tam je polejvačka. A sypačka. Nahoře jeřáby. Před náma jedna digitální pec. Tady budou další 3 pece, to uvidíte až v tom řehádu. Takže tadyhle je to, co jsem natáčela ráno. Tadyhle jsou pece momentálně, které jsou zapnutý a nažhavujou. To se teď všechno teprve rozbíhá. Tamhle je nad pecema jeřáb. Nevím, jestli nevidíte. Tam skolabovala předminulej týden Janinka. Snad už na tom bude líp. Nade mnou je ještě tady další jeřáb. Tam na ten přelejzám, když se odlejvá do formy. No a vzadu jsou další jeřáby, tam jezdí Anetka, vedle mě a Ferenc a Tom Hřejši. Tak. No, tadyhle je pohled na mojí dílnu. Na pásu jsou jádra, které se musí vytlouct, dá do polývačky, která už je teď otevřená. Chlapi tam sypají, tak se přijedeme podívat. Blíž, ať to vidíme. Tak. Na plotně jsou jádra, které už jsou hotové, které budou odporem. Potom máme Michala z Bojníka, kamaráda. Ten akorát jde rozebírat. Tamhle je ta polejvačka, v tom je vlastně grafit s lihem.
No a tamhle chlapi, co sypají do forem. To je vlastně rašelina s kyselinama a s lihem, aby to drželo při sobě to jádro. Dřív se to dělalo pískem, dneska ne. Tadyhle jsou kotle, který vlastně při každém použití se musí potom vymazat, vytlout zbytek železa, vymazat smaltovou maltou, nechat vyhořet. Tadyhle je digitální pec, momentálně není zapnutá, teda ještě nebo nejde do ní vidět, to dobrá přijde, je ráno. Vidíme tady, kolik toho tam je, taky málo, 3090 železa, teplota nějakých 14 stupňů. Až se to otevře, pak to natočí. Tak a já už budu muset jít pracovat, natáčení příště. Máme na peci připravený železo, který půjde do pece. Tady je už svět plný proudu, práce. Tady se připravuje nález do pece. Ještě nikdo nezvedá. Tamhle už taky běží pec. Čloudy. Nahoře je komis. Ale ten vidět to nejde. A to je komis. Tak, teď už je vidět, jak je tady bílo. Všude.